Odstartováno nádherný skok přes bariéru. Chci připomenout, že je to 15letý Salek Václav mladší. Takže čas, kterého dosáhne, je násoben, je hodinkem, třetí, pátý, šestý, sedmý, osmý, devátý, desátý, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20! Je to sprint, otočka kolem pneumatiky. A uvidíme průběh. Ano, tak to bylo nádherné, to byla velice rychlá. No, to bylo velice rychlé zdolání této překážky, zapojení dvou půjčky, ale hodnotíme perfektní čas 0,48,70.